Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je vojenský expert pan Jaroslav Štefec. A já se s ním teď zkusím domluvit. Pane Štefec, slyšíme se? Slyšíme se. Takže já vám přeji dobrý večer. Vítejte u nás opět po nějakém čase na vlnách Svobodného rádia. No a přeju vám, aby ten náš pořad se vám líbil. Tak v první řadě, pane Štefec, prosím vás, já jsem se dočetl, že Velká Británie se rozhodla posílat na Ukrajinu munici z obohaceného uranu, jestli to říkám správně. Tak by mě zajímalo, a co to vlastně tato munice znamená, proč se vyrábí a co to má za význam, že tam dávají ten uran? Tak ten uran má především použití ochuzeného uranu k výrobě, čili to je uran, který je součástí, je extrahován buď z vyhořelého jaderného paliva, nebo je přímo pro tento účel vyráběn. Takže je to ochuzený, ne obohacený, já to říkám vždycky blbě. Ochuzený uran to je. A je to, on totiž se vyznačuje tím, že je velmi tvrdý, tento materiál, jako spečený materiál. On má vlastnost prakticky wolframu. Mm-hmm. Je velmi tvrdý, velmi pevný a má ještě jednu vlastnost, je levnější než speciální wolframové střely. Aha. Takže samozřejmě má daleko větší průraz než munice používaná, než munice ocelová, to znamená ty první podkaliberní střely, byly to především podkaliberní střely pro tankové kanony a pro kanony obrněných vozidel, menších ráží, které mají vysokou průraznost díky své vysoké hmotnosti, protože oni jsou velmi těžké, a nebo těžší, protože ta hustota uranu je podstatně vyšší než hustota oceli a vyšší než wolframu. A samozřejmě i tím, že jsou velmi pevné, tak dokáží efektivně prorážet pancíře soudobých tanků, a to včetně těch přídavných pancířů. No a samozřejmě přitom, nejen při tom prorážení, ale i při tom, když jsou skladované v těch vozidlech a podobně, tak oni tam tu radioaktivitu si zachovávají. A při těch explozích, ona vlastně při tom dopadu na ten pancíř, ta střela se do značné míry odpaří a dostává se do ovzduší poměrně značné množství radioaktivního materiálu, který potom se dostává i do půdy a podobně. Takže ty uranové, ono to má svoje opodstatnění z vojenského hlediska, ale z hlediska když bych přece jen v souvislosti s válkou, jak s tím mám osobně velký problém, použil termín humanita, tak z hlediska humanity je to velmi nebezpečné, a jak prokázali výzkumy v Iráku a na území bývalé Jugoslávie, kde byla tato munice masivně používána, tak tam dochází k velmi zásadním vlastně škodám na životním prostředí. Především tam výrazně narostly vlastně počty lidí, děce, které se narodily s deformacemi, počty lidí, kteří mají rakovinu, leukemii a podobně. Takže ono, to, že posílá Británie do tuto munici, že hodlá poslat na území Ukrajiny, konkrétně tedy pro boje na území, kde se má válčit, které by teoreticky měla ta Ukrajina dobít a které by se jí měly vrátit, jak tvrdí Ukrajinci alespoň, tak to je strašně rizikové, protože to území bude zamořené, budou tam obrovské problémy s pěstováním obilí, protože tam se vede boj vlastně v oblasti, kde jsou obrovské plochy bojů, polí. Takže tam se bojuje. Takže v podstatě tam bude docházet k velkoplošnému zamoření tady těchto prostorů touto municí, pokud se začne používat masivně. A já se domnívám, že Rusko udělá všechno pro to, aby se tato munice na frontu v žádném případě nedostala. Už z toho prostého důvodu, aby nedošlo k tomuhle, k použití právě na území
Protože Britové to tam můžou poslat z jednoho jediného důvodu. Už jsou si jistí tím, že to území zůstane Rusku. A proto se budou snažit, aby to území bylo co nejhůře použitelné, co nejméně použitelné. To znamená nadělat co největší škodu a proto tam tuhle munici pravděpodobně podle mého názoru hodlají poslat. A já předpokládám, že se k ním, je dost možné, že se k ním Američané připojí. I když ta současná situace začíná nazrávat k tomu, že spíš možná ne, ale tenhle britský krok není gesto pozitivní pro ani pro Ukrajince, ani pro Rusy, pro žádnou z těch zúčastněných stran a už vůbec ne třeba pro ty státy, které odebírají obilí z Ruska, z Ukrajiny, protože tam dojde určitě ke kontaminaci orné půdy a tak dále. No vidíte, pokud se to začne používat. Tak se nám to krásně, pane Štefec, vysvětlil a já jsem přitom četl tady na českém mainstreamu, že se tam uranová munice, tím uranem, že se ta munice demonizuje, že to nemá tak velký negativní dopad na životní prostředí. Přičemž já jsem přesně to, co jste říkal o té bývalé Jugoslávii, že tam byla masivně používaná tato munice, tak jsem to četl. Normálně jsem dostal nějaké informace, že se to tam děje, ty zdravotní problémy tam jsou. Takže oni to používají proti tankům. Ono to nějak propálí ten tank lepší. Ale to prorazí, to má vysokou průraznost. Tím, jak je to vysoce pevné a to se používají zpravidla, se používá na, nebo ne zpravidla, ale používá se především na podkaliberní střely. Ano. Takže ta podkaliberní střela má obrovskou rychlost a při dopadu na ten pancíř ona ho prostě proletí s ním, jako kdyby proletěla vodou, že jo, to šplonkne vlastně a ta střela tam to prorazí jednak dynamickým rázem a jednak tím, jak je zpevněná, tak ona vlastně ten pancíř skutečně probíjí. Jo, na rozdíl, jak se říká, že ty kumulativní střely ho propalují, oni ho taky probíjejí, ale trošku na jiném principu. Tak ta podkaliberní střela opravdu do toho pancíře vletí, ten materiál se rozžaví, se v podstatě značná část toho vypaří a za tím průstřelem, když proletí skrz, tak on se rozprskne a vlastně zapaluje všechno v tom vozidle, zabíjí lidi, zapaluje munici a tak dále. Takže ta munice je velice efektivní a účinná z vojenského hlediska, i když, jak říkám, wolframové střely, speciální wolframové střely mají vyšší účinek. Tady je výhoda té munice, která používá ten obohacený, teda ochuzený uran. Tak je to ochuzený uran, podotýkám, ne obohacený, to jsem se spletl. Ona má lepší průraz při menších rychlostech, čili to znamená, že na větší vzdálenost, pokud zasáhne tahle munice na větší vzdálenost ten tank, tak je větší pravděpodobnost, že prorazí než třeba ta wolframová munice. Ale je to jenom opravdu o desetiny procenta. A není to náhodou tato munice radioaktivní? No samozřejmě, že je radioaktivní. Tam ta zůstatková radioaktivita je v každém případě, protože většinou ten materiál se vytěžuje z paliva, z vypáleného paliva z jaderných reaktorů. A není to náhodou zakázaná munice? Není. Není? Není to zakázaná munice, samozřejmě o to se postarali především Spojené státy, Velká Británie, Francie, čili státy, které tu munici mají a vědí, že ta munice je vysoce účinná proti tankům, takže oni samozřejmě se postarali o to, aby ta munice zakázaná nebyla. Ale je to munice, která způsobuje zcela prokazatelně, už dneska existují skutečně dlouhodobé studie lékařské, které jasně říkají, že v oblasti, kde ta munice byla používaná, je kontaminované přírodní prostředí, jsou tam obrovské problémy zdravotní lidí, kteří tam se vrátili třeba žít po té válce, je kontaminovaná i ta zemědělská půda, takže ta zemědělská výroba vlastně je tam problematická, protože ty radioaktivní materiály, ať primární, tak sekundární, které vznikly vlastně vyzařováním toho primárního uranu, které tam vznikají, tak vlastně narušují genetickou informaci těch rostlin a dostávají se i do těch rostlin, takže i samotná třeba ta pšenice nebo něco, co by se tam pěstovalo, vykazuje zvýšenou dávku radioaktivity oproti normálnímu
Víte, co mi není, pane Štefec, jasný? Normální podíl. Mně není jasné jedna podstatná záležitost. Už jste o tom hovořil, ale tady pořád čteme, že Ukrajina musí vyhrát, že za pomoci v podstatě celé Evropy a Spojených států, které tam cpou, všichni tam cpou zbraně, letadla, co se k tomu dostaneme, tak že oni, tam ti Angličani, chtějí posílat munici, která tam těm, teďka říkám, možnost zvítězivším Ukrajincům zničí životní prostředí, a Ukrajina byla po Rusku druhou nejvyšší exportní zemí, co se týče toho obilí, a oni by to tam v podstatě těm Ukrajincům zničili. Druhá možnost je, že už ani jak jste říkal, že nepočítají, že to tam vyhrajou, takže to chtějí co nejvíce zničit těm Rusům. Ale každopádně je to zločin proti lidskosti tohleto. V podstatě z mého pohledu ano, i když samozřejmě není to nějak žalovatelné, protože proti tomu oficiálně nikdo neprotestuje, velmoci Spojené státy, oni konec konců to vyvinuli i Rusové, ti mají tutéž munici, ale oni tam řekli, že ji tam používat nebudou prostě, jo? Ano. Protože vědí velice dobře, co to je za svinstvo. Takže já si myslím, že tady dojde spíše k útokům na těch vzdálených přístupech už jenom z toho důvodu, aby se ta munice tam vůbec nedostala. Jo, tak vy si taky říkáte, že budou dělat všechno pro to. To znamená, že oni budou muset ty transporty nějakým způsobem likvidovat. Že budou sledovat velmi pozorně, podle mého názoru. Využijou na to existující stávající síť, která sice byla. Víte, co je zajímavé v tomhle smyslu? Tak tady se vyhostila obrovská spousta diplomatů, že? Ze všech zemí z Evropské unie, a říká se, že se omezila tím významně ta schopnost Ruska získávat informace. No ono zase spousta lidí, kteří třeba tady spolupracovali, byly tady agenturní sítě v západní Evropě, existují stejně tak, jako existují v Rusku a v mnoha dalších zemích vlastně. Tady jsou teda východní sítě, tam jsou západní, tak samozřejmě tady zůstali lidé, kteří jsou schopni ty informace určitým způsobem pořád kolektovat a předávat je, aniž by o nich ale zase měli zpravodajské služby informace. No ono tady totiž teď dochází, ale to se možná ještě k tomu postupně dostaneme. To znamená, že oni budou velmi pozorně sledovat ty dodávky, určitě budou do toho zapojit i svoje informátory a lidi, kteří a priorně jsou proti tomu, aby se tyhle věci používaly, protože tohle by měla být třeba věc zelených, který by se proti tomu měli postavit. Greta. A nebo pirátů. A ty samozřejmě mlčí, ty jsou potichu, a to znamená, že jim vůbec nejde o nějaké životní prostředí, ale jde jim tady především o vlastní preference, o vlastní zisk, a nejde jim o to, aby skutečně to životní prostředí, když už tam je ta válka, tak aspoň, aby se nezvrhla v něco, co nebudeme schopni kontrolovat. V okamžiku, oni Rusové to prohlásili zcela jednoznačně, jakmile se začne používat munice tohoto typu, oni to budou považovat vlastně za něco, co je ekvivalentní použití takzvané špinavé bomby jaderné, na rozdíl od jaderné, klasické jaderné bomby nevzniká jaderným výbuchem, ale rozprášením radioaktivního materiálu, a což je přesně tenhle ten příklad. A já si právě myslím, že ty články, které se u nás objevují o tom, že se to demonizuje, naopak to riziko bagatelizují a snaží se vytvořit u lidí takovou tu vizi přijatelnosti tohoto kroku použití této munice i na území Ukrajiny a Ruska. Ale jak říkám, je to průšvih pro obě zúčastněné strany. Ano, právě. I kdyby ty Ukrajinci to území dobili zpátky, bude silně kontaminované, pokud budou tu munici používat masivně. A kdyby ho nedobili zpátky a zůstalo Rusku, tak bude taky kontaminované a nebude využitelné. Ono z hlediska dodávek potravin do světa, Africe je úplně putná, kdo tamto území obhospodařuje a obdělává. Ano, přesně. Pro ně je podstatné, že dostanou svoje obilí. A je jim jedno od koho.
Ano. Takže jestliže se zničí obrovské plochy zemědělské půdy tímhle způsobem, svědčí to o jedné jediné zásadní věci. O absolutním pohrdání životů lidí, kteří tam žijí, kteří by to případně mohli využívat ze strany těch, kteří tam tuto munici chtějí dodat. A spíše to vypadá na to, že se snaží za každou cenu vyprovokovat reakci nebo vyprovokovat vlastně ten konflikt, dostat ho na vyšší úroveň, kdy už by skutečně hrozilo reálně použití jaderných zbraní v Evropě. No, teďka byl nedávno čínský prezident Xi Jinping v Rusku, byl tam výjimečně na 3 dny, což není jeho zvykem. A já jsem se dneska dočetl na českém mainstreamu, prosím, že Xi Jinping měl projev, kde tvrdil o tom, že Čína se musí připravovat na velkou válku. Takže já nevím, co se tam s Putinem domlouvali, ale tato slova, když jsem četl, tak mě zamrazilo, pane Štefec. No, ono to má svoji logiku, protože existuje smlouva mezi Ruskou federací a Čínskou lidovou republikou o vzájemné vojenské pomoci v případě přímého napadení druhého státu. To znamená, že vlastně oni jsou zavázaní, pokud by došlo k přímému napadení Ruské federace, Ruska jako takového, tak Čína by reagovala, protože jim je jasné, že jsou další na řadě. Ano, ano. A že Rusko je zástupný problém, ale že spíše ta pozornost Spojených států, Velké Británie a dalších vlastně těchto zemí západních, nebudu mluvit o nás, protože my jsme jenom ratlík, my jsme takový flek na mapě. Ano. Už nejsme, my jsme exploatovaná kolonie, která dělá to, co se jí nařídí. Takže my vlastně do toho nemáme co zasahovat, ale ti velcí hráči se snaží vyprovokovat válku, která by jim pomohla z obrovských problémů, které v současné době mají. Ano, já jsem se taky dočetl, ty problémy souvisí, co jsi říkal, s tím, že jedni z největších vývozů, pokud vůbec ne největší vývozy ropy na světě, Saudská Arábie, tak přešla od dolaru, petrodolaru, k tomu čínskému zlatem podloženému juanu. A to byla pro Spojené státy ohromná, ohromná rána. A ono se to i projevilo v tom, že začaly tam zase mít problémy banky. Slyšíme se? Tak nějak nám vypadl zvuk. Tak já zkusím. Takhle, teď. Už se slyšíme. Už se slyšíme, ano. Takhle, teď jenom jsem chtěl malinko odbočit, pokud slyšíte nějaký rámus, tak to je krupobytí. Tady padají kroupy, poměrně dost velké. Jej. Už to přestalo, ale kdyby náhodou vypadla elektřina, tak já bych obratem přešel na, vytvořím si vlastní síť přes mobil, takže jasný, může ježi. Se stát, že budu 2-3 minutky třeba mimo zvuk. Dobře, výborná zpráva, kdyby něco se dělo. No tak tady zatím prší jenom, ale jak takhle koukám z okna tady ze studia, tak od západu se nám blížejí totálně černý mraky. Tak to je ono, tady už se přiblížili. Dobře, tak můžeme pokračovat. To byla jenom taková technická vložka. Ale jsem rád, že jsme se také domluvili. Má svůj význam, protože může mít svoje konsekvence. Dáno, že můžeme potom, když tak přes ten telefon. Takže já jsem tady říkal právě o tom, když nám to se přerušilo na chvilku, že ten Xi Jinping tam chce připravovat na to, vy jste říkal na to, že s tím musí počítat, ale chtěl jsem říct si to, že už před časem Joe Biden prohlásil, že v žádném případě se Spojené státy přímo nezapojí do toho konfliktu na Ukrajině, že to nechává na Evropě, ale že je okamžitě Spojené státy jsou připraveni zaútočit na Čínu, pokud by čínská vojska vstoupila na Tchaj-wan. A to je v přímém rozporu chartou OSN, kde se uznává jednotnost Číny, včetně toho Tchaj-wanu. Takže ty Američani opravdu počítají s tím, že by tam něco rozpoutali, kdyby ta Čína tam dala ty vojáky. No, Američané jsou si vědomi jedné věci a my bychom si to taky měli uvědomit. Já jsem dneska četl takový zajímavý článeček,
ve kterém se pravilo, že Evropská unie teď vlastně řeší vztahy s Čínou. A hodlá je řešit tak, že zakáže investovat v Číně, aby Čína zbytečně nedosáhla technologického pokroku, který by znamenal předstížení Evropské unie, státu Evropské unie a ekonomické přestížení a tak dále. Já jsem se tomu skutečně musel smát, protože Čína v současné době je na takové technologické úrovni, na kterou naprostá většina států Evropské unie není schopná dosáhnout. A já jsem zhruba před 10 lety, nebo to už bude díl, to už bude možná 12 let, viděl show, ve které 15 000 čínských dronů provádělo velmi přesné figury ve vzduchu, vytvářely písmena a tak dále. A to už je skutečně 15 let dozadu. To znamená, že tam, kde byli oni před 15 lety, my se dneska horko těžko na tuhletu úroveň dotahujeme. Takže o tom mluvit, oni mají zvládnuté sítě S5, S6 sítě, čili sítě vyšších generací, než jsou ty, které my tady vlastně dneska používáme. Tady je bouřka, je to slyšet asi trochu. Je to slyšet. Takže nejen kroupy, ale i bouřka. Ano, já jsem to četl. Ano, ale zase se má prý ochladit dokonce. Takže Číňané jsou výrazně v předstihu a to, že se Evropská unie jakoby odpoutává od Číny, znamená jednu jedinou věc, zapouzdřuje se a dostává se do stejné pozice, v jaké byla Čína v době, kdy tam vlastně připluli britské dělové čluny a kdy byla zapouzdřená a britské dělové čluny začaly tu Čínu jakoby otvírat, kdy tam došlo k té válce, vynucení nějakých těch obchodních smluv a podobně. Takže ta Evropa se vůči té Číně může velmi, velmi rychle dostat do stejné pozice, protože na rozdíl od Evropy Čína má dostatek ruského plynu, dostatek ruské ropy, má dostatek vlastních pracovních sil, dostatek výrobních kapacit a lidí, které je umějí ovládat. Ano. My v Evropě jsme ztratili schopnost vyrábět. Je to problém České republiky, je to problém Slovenska, Maďarska a všech zemí. Dneska nám chybí zásadní profese a nepředpokládám, že by tady byl někdo schopen vyrobit jaderný reaktor už dneska. Ano, já jsem o tom hovořil s odborníkem, inženýrem Hinkem Beranem a on říkal, že stále ještě žijí lidé, kteří by to dokázali, ale už jsou taky v pokročilém věku, ale ti mladí, že už to neumějí. A odvolával se na to, že oni stavěli Temelín. Takže to stavili české firmy, že jo, ten Temelín. Stavili české firmy. Takže ještě nikoliv Westinghouse, někdo takovej, nebo Rosatom, to stavili české firmy, ale samozřejmě dodávala se sovětská tehdy technologie, ale firmy byly české, které to stavili. Takže právě on říká, že ještě žijí a ještě by to zvládli, ale problém je s těmi dělníky, ty už asi by to neuměli. Tak to je pravda. A další věc. Vy jste říkal, že ty sankce na tu Čínu kvůli tomu, aby nedostihli Evropu, ale teď já už jsem se dočetl, že Čína už je druhým rokem nejsilnější ekonomikou světa. Že předstihla už je to po druhé, když byly ty zpracovávány ty data, tak po druhé předstihla Spojené státy. No samozřejmě, tam to je otázka ekonomického růstu. Oni samozřejmě mají také, Čína má také svoje ekonomické problémy, má svoje sociální problémy, ale ty problémy je schopná zvládat viditelně. Na rozdíl od Evropy a Spojených států, protože Evropa, viz Francie, ale i Spojené státy, viz akcelerující propady bank, tak nezvládají ani ekonomické, ani sociální problémy tak, aby vlastně obyvatele mohli být spokojeni. Ono to povede k jedné jediné zásadní věci. Povede to k tomu, že obyčejní řadoví občané, jako jsem já nebo vy, prostě se dostanou do situace, kdy budou muset
nějakým způsobem to řešit, protože to totální neumětelství lidí, kteří stojí v čele současného českého státu a říkají si politici a politická elita, je naprosto zoufalé. A takovým tím základním a zásadním průbířským kamenem teď bude to, jestli bude mladý Benda jmenován ústavním soudcem. Protože pokud to nastane, tak to je totální výsměch jakékoliv profesionalitě a schopnosti cokoliv objektivně a reálně řídit a dělat tak, aby to odpovídalo jakýmsi standardům, které by měly být nastaveny. A on to krásně, když já už jsem to možná tady jednou v pořadu zmiňoval, celý tenhle proces začal před mnoha a mnoha lety, když byl jmenován pan Langoš ministrem vnitra, tak tehdy reportérka České televize se ptala pana Rumla jako náměstka, tak se ho dotázala, jestli náhodou není pan Langoš, jestli je dostatečně profesionální na to, aby mohl zastávat takto složitou funkci a zvládl tak složitý rezort, jako je vnitro, a pan náměstek ji na to se zavřenýma očima odpověděl: vážená paní, uvědomte si, že profesionalitu získáváte jmenováním do funkce. A tohle to bohužel se táhne jako červená nit celou moderní historii České republiky. Ano, je to hrozné. Vraťme se ale k tomu, co říkáte na to, že Slovensko, které podle toho, co mi říkali slovenští naši posluchači, mělo 13 MiG-29, tak 4 ty MIGy tam odlétly na Ukrajinu a ten zbytek rozebrali Slováci a poslali je tam rozebrané. Teďka, jestli to dokážete vysvětlit, proč ty 4 tam lítli v celku a proč ty 4 to, proč ten zbytek rozebírali? Tak, bouřka se objevila i u nás, tady už to taky bouří a pan Štefec nám vypadl. Vypadl, je to smůla. Slyšíme se? Tak, už se slyšíme, vypadl jste nám na chvíli. Já vás slyším. Tak já už vás taky slyším a posluchači taky. Já jsem, pane Štefec, jestli jste rozuměl, hovořil o těch slovenských migách, proč, jestli byste mohl vysvětlit. Poslední, ale neslyšel jsem otázku, protože to bylo poslední, že odletěly 4 migy a nevím, co bylo dál. Ano, a dál, že tam zbytek do 13, tedy těch 9, poslali rozebrané. Takže proč tam posílali tam ty rozebrané a tam ty 4 odletěly jako v celku a po vlastní ose? Já se domnívám, že byly neprovozuschopné. Aha. To znamená, že je tam poslali buď jako na náhradní díly, anebo je tam poslali v podstatě aby si Ukrajinci tam pokusili opravit. Jo. S tím, že nejsou letuschopné. Ví se obecně, stejně jako se vědělo o tom, že české tanky jsou provozuschopné jen z velmi malého procenta, tak stejně tak slovenské MIGy byly do značné míry neprovozuschopné. Čili oni to, co tam mohlo odletět, odletělo, co nemohlo odletět, zabalili a poslali. Takže to je celkem logické vysvětlení. A myslíte si, to je opravdu na náhradní díly. Ne. To je aspoň to, co vím o stavu slovenského letectva. Čekáte nějakou odezvu vůči Slovenské republice za tohleto ze strany Ruska? No tak ta odezva už v podstatě funguje, protože na Slovensko vlastně neproudí ani plyn. Teď já nevím, jak je to tam s tou ropou, teď zatím ještě asi jo. Asi jo, tam je výjimka. Takže tam já si myslím, že Rusko najde cestu, jak přestat plnit smlouvy, protože oni jim dobíhají ty smlouvy a tak dále. Takže oni najdou cestu, jak to řešit, protože mezi námi Rusko pořád to bere tak, že není formálně ve válce. Oni pořád říkají, dobře, my tady máme speciální vojenskou operaci, sice tady denacifikace a tak dále, dneska už trošičku jakoby ustoupili od této retoriky, spíš říkají, ano,
dobídeme ta území, o které máme zájem, kde je ruskojazyčné obyvatelstvo, které bylo prostě těžce utlačováno ze strany Ukrajiny, a vytvoříme pásmo demilitarizované, které zajistí těmto územím ochranu. A já si myslím, že základním prvkem celého systému bude ten čínský plán, který Čína předložila, jak se ukazuje, ani ne jako návrh, ale Čína ho de facto dala na stůl a řekla, hele, tady je řešení a nebudeme o tom debatovat. Ano, ano. Ale ono to řešení, aspoň co jsem se dočetl v našem tisku, tak ono to řešení bylo, řekl bych, velmi vstřícné Ukrajině a méně vstřícné k Rusku. No, to je otázka, protože když se na to řešení podíváte, tak je to v podstatě skutečně celý ten pruh až po Oděsu vlastně spadá pod ruskou jurisdikci a je součástí Ruské federace. Nahoře je demilitarizované pásmo a pak je západní Ukrajina. A na rovinu, ono to reálně odpovídá, on totiž spousta lidí mluví o Ukrajině, o Ukrajincích a neuvědomují si, že Ukrajina jsou, Ukrajinci jsou. Dobře, dejme tomu ti lidé, kteří žijí na tom západě Ukrajiny, ale jsou to volinští Češi, jsou to téměř milion Maďarů, Rumuni, jsou to Rusové, Bělorusové, žije tam obrovská spousta národností a ne každému se líbí samozřejmě to, že jim zakazují hovořit a učit se v rodném jazyce. Ano. U nás samozřejmě to je základ, tady každý si může učit, v jakém jazyce chce, existují tady školy, já nevím, anglofoní, německofoní a jiné, ale Ukrajině se to tolerovalo, což bylo velmi zvláštní. Vy jste hovořil o tom pásu, tak já jsem už před rokem, hned jakmile vypukl ten konflikt toho 24. února, tak jsem četl takovou vizi, čínskou vizi, která právě tvrdila, že ten pás od té Oděsy až po Krym a tam, takže by Čína potom, až to skončí ten konflikt a připadlo by to teda Rusku, takže by to v rámci té stezky hedvábné, kterou oni mají naplánovanou, té větve, takže by to rekonstruovali a dokonce na to nabízeli strašlivý peníze. Takže možná, že i tento plán mírový odrážel tu jejich snahu tam vybudovat tu svou hedvábnou stezku moderní. Možné to je, otázka ovšem je, jak to bude takhle, tady dneska naši politici nejsou schopni dohlédnout do příštího týdne. Číňani jsou zvyklí se dívat do příštího století. Ano. Za ta tisíciletí fungování jejich vlastně diplomacie, politiky a tak dále a život a fungování jejich politického systému. Podobně Rusové jsou na tom podobně, protože ruská říše de facto existuje, stejně jako britská, existuje už, to jsou tisíciletí řádově, že jo, v rámci Evropy. A vlastně konec konců i ta říše římská národa německého, ta taky existovala pěkně dlouho. Taky. Ty císaři a podobně. Ale jak říkám, ta Čína proti tomuhle má obrovský náskok. O Spojených státech vůbec nemluvím. Pane Štefec, prosím vás. Civilizace, jak se říká. Takže já musím říct, že ta bouřka s těma kroupama dorazila k nám. Tak. Jo, možná, že to je slyšet v mikrofonech. Takže kdyby nám tady vypadla elektřina, vážení přátelé, tak nás nevypli, ale vypadla elektrika. Jo? Takže jedeme dál. Pane Štefec, další věc, která by mě zajímala, co se týče otázky té nešťastné války. Já jsem z toho nešťastný, bych se vám přiznal, protože já nemám rád zabíjení jako takové. Ale co se to tam děje v tom Bachmutu? Na jedné straně já čtu ze zahraničních webů, že tam dobývají ty Wagnerovci a ruská armáda čtvrť po čtvrtí. Na druhé straně slyším z našeho mainstreamu, že se tam připravuje
ohromná ukrajinská ofenziva, která vrhne Rusy hrozně moc zpátky a může rozhodnout válku. Jak to tedy je? No, Bachmut. Kdo ví, co o Bachmutu? Ten Bachmut mělo několik jmen, už samozřejmě, včetně Artyomovská. Artyomovská, no. Ale podstatná je jedna věc. On ho založil už Ivan Hrozný. Hmm. A založil ho jako pevnost, která měla bránit pronikání na území tehdejší ruské říše. A věděl dobře, proč ho zakládá právě tam. Samozřejmě je... Opět výpadek. A opět to není od nás, nám my vysíláme normálně. Takže si musíme chvilku počkat, až naskočí pan Štefec. Zkouším znova. Tak, už se to obnovilo. Takže jak to vypadá, slyšíme se. Už se zase slyšíme, ono nám totiž tady strašlivě uhodilo a vypadl na chvilku internet. Já si říkal, že ty blesky budou problém. Jo, vypadl na chvilku internet, takže jsme na chvilku byli mimo vysílání, ale už jsme zase zpátky. Takže jsme hovořili o tom Bachmutu, že Ivan Hrozný ho založil, ale že věděl proč, aby se bránila ruská říše. Tam byly vlastně, samozřejmě bylo tam obrovské množství různých surovin okolo, které byly už v té době využitelné. Těžila se tam sůl relativně nedaleko, když to vezmete. A co je tam podstatné, tak vlastně tam jsou, to uspořádání toho terénu tam je velice výhodné právě pro obranu. Hmm. A to jak z jedné, tak z druhé strany. A samozřejmě to je jedna věc, to je taková ta geografická, historická záležitost, čili má to svoje historické konsekvence. Ano. To je jedna věc. A druhá věc je ta, že do značné míry Zelenský spojil s tím Bachmutem takovou tu svoji zahraniční váhu, zahraničně politickou. Protože pokud by ukázal, že tam nedokáže ani vlastně za podmínek, kdy on prohlásil, že to nikdy nepadne, že to je velice opevněné a že tam Ukrajinci bojují do posledního člověka prakticky, tak se to skutečně může stát. A je velká pravděpodobnost, že pokud padne Bachmut, takže se výrazně sníží ochota evropských zemí, nejen evropských zemí, ale i Spojených států, ho dále podporovat. A je dost možné, že začne být nepohodlný i svým generálům, protože tam oni vědí, že tam prakticky přišli o obrovské množství kvalitních vojáků. Ano. A teď tam vlastně posílají záložáky a oni tam teď museli stáhnout ty tvrdé jádro bojových jednotek. A dneska už je to jenom na tom, že jak rychle stačí ti Rusové zabíjet ty Ukrajince, které oni tam posílají. Hmm. A je to dost šílené, protože tady se bavíme o smrti tisíců a tisíců lidí, právě, kteří tam umírají na obou stranách. A je to z vojenského hlediska, je to úplně zbytečné. Hmm. To chápu, že se může říct, ano, z vojenského hlediska to je epizoda. Ale je to z politického hlediska, z vojensko-politického, z hlediska takové ty míry věrohodnosti Ukrajiny jako státu, který jehož vojenská síla odpovídá tomu, co deklaruje její šéf, který dokonce jasně řekl, že chce mluvit se Xi Jinpingem, ať navštíví Ukrajinu, což svým způsobem muselo čínskou stranu skutečně pobavit. Ano, ano, říkám ano. Naštvat, protože tady v tom případě se není na co naštvávat, ale muselo to tu čínskou stranu skutečně pobavit. Tak těmito výroky, tak tím, co tady se stane u toho Bachmutu, vlastně ta Ukrajina ztrácí ten esprit pro ty, kteří podporují na mezinárodní scéně, ať už je to v Evropě nebo ve Spojených státech. Až na Českou republiku, protože dneska jsem četl vyjádření našeho pana ministra zahraničí Lipavského, který prohlásil, že Česko bude
pomáhat Ukrajině všemi silami, kterými bude schopno, a do té doby, dokud bude trvat ten konflikt na Ukrajině, a do vítězného konce z ukrajinské strany. Takže, ale to jsem také slyšel, že Spojené státy už začínají zvažovat další pomoc, protože těm Ukrajincům se jaksi nedaří. A já jsem se ještě ptal, tady u nás se píše o tom, že... ofenzivě se vrátíme. Ano, té ofenzivě velké, té, ano, ano. Tak tady ta velká ofenziva, takzvaná, bude mít několik zásadních problémů. Samozřejmě, Ukrajincům se povedlo v první fázi války, kdy Rusové spoustu věcí podcenili. Udělali obrovské chyby, jak strategicky, tak především vysoce podcenili vazby mezi ukrajinskou armádou a západními armádami, především americkou. Podcenili připravenost ukrajinské armády, především zpravodajsky, ale to znamená, jejich zpravodajské služby špatně pracovaly a podcenili to i technologicky. A vlastně Ukrajinci, z toho to byl hlavní důvod, proč Ukrajinci dosáhli toho relativně velkého úspěchu v té protiofenzivě, která probíhala vlastně v létě loňského roku. Vtip je v jedné věci. V současné době ani jedna strana nemá vytvořen... Takhle, ona de facto tam ta ofenziva probíhá. Probíhá z ruské strany, ale probíhá zcela jiným způsobem, než jak bylo dříve zvykem 2 miliony mužů vlevo, 2 miliony mužů vpravo a oba tanky prostředkem. Tam to probíhá dneska úplně jinak. Došlo k radikálnímu přehodnocení způsobu použití různých druhů zbraní, techniky. Objevily se zcela nové technologie na tom válčišti. A jedna z těch technologií, které se tam objevily a zásadním způsobem, naprosto zásadním způsobem, ovlivňují ten průběh operací, ke kterým tam dochází, jsou miny. Protitankové miny založené na nových principech, nikoliv pouze ty miny, které jsou nájezdové klasicky, jak to známe, ale především zaminovací systémy, které jsou schopné v okamžiku, kdy je zjištěna jakýkoliv větší pohyb techniky, jednotek a tak dále, ty systémy jsou schopné tam vychrlit na poměrně velkou vzdálenost obrovské množství min a ty prostředky, které na ně najedou, jsou beznadějně zničené. Na to několikrát v poslední době dojeli Rusové, ale to se u nás velice prezentovalo, ale stejně tak na to dojeli Ukrajinci, protože Rusové tyto systémy moderní zaminovávací a miny, které fungují na trošku jiném principu než na principu přímého kontaktu, a nejde je tak jednoduše zničit a odstranit, tak tyto miny používají obě strany v současné době. No a jak vidíte tu plánovanou ohromnou operaci, která prý by měla rozhodnout válku? Já jsem zase slyšel ale, že už tam bojuje celá, to jsou 10 000 dobrovolníků, včetně Poláků, je tam hodně velké množství, protože už Ukrajincům docházejí vojáci. No to je ten základní problém, protože tam se používá, posílá se tam obrovské množství techniky, dejme tomu i moderní a tak dále, i když třeba o tanku Leopard, ten je stejně moderní jako ten tank T-72, pochází ze stejné doby. Ano. A tank T-72 má několik zásadních výhod, podstatně nižší hmotnost, což se v tom terénu, který tam je velice, zejména teď na jaře, se to začne velice významně projevovat a má samozřejmě lepší průchodivost a má samozřejmě daleko nižší výšku, takže je daleko hůř zjistitelný a zasažitelný třeba v rámci nějakých tankových soubojů než ty tanky západní. A ruské tanky jsou daleko méně háklivé na servis a na kvalitu paliv než západní technika, což už se tam také projevuje. A pochopitelně je to i věc vlastně znalosti toho terénu, protože i když tam přijdou dobrovolníci s tou technikou, což se dneska běžně děje,
že s tou moderní technikou přichází dobrovolníci, protože Ukrajinci jako zvládnou tu techniku, její nasazení a boje a především velení této technice. To znamená zvládnout její integraci do toho vojenského, do toho bojového, do toho válčiště, takhle bych to řekl správně. Jo. Do toho válčiště je obrovský problém, s čím pomáhají hlavně Američané, ano, Britové a tak dále. Tak to, a hlavně logisticky to zajistit, municí, náhradními díly, servisem. Tady v podstatě na té straně Ukrajiny, když jim tam pošlou několik desítek kusů konkrétní techniky, tak jakákoliv porucha na té technice v podstatě znamená její vyřazení. Protože oni na to nemají opravárenské kapacity. Tam je taková obrovská škála výzbroje, tak, ano, a munice, že logisticky to nejsou Ukrajinci schopni zvládat. To jste mi sebral v podstatě připravenou další otázku, protože tam chodí různé dary, různé vojenské techniky a ti Ukrajinci to nemohou mít všechno logisticky zvládnutelné, protože tam chodí francouzský Cezary, chodili tam ze Slovenska Zuzany, od nás tam něco chodil, nějaký raketomet, zase nějaký ten, takže jsem se chtěl zeptat, jak oni to mohou zvládat při nějakých poruchách, to právě to, já vím o tom, že když jsme tady měli hodně těch tanků ještě za minulého režimu, tak v každé tankové jednotce byla opravárenská dílna s vyškoleným vojenským personálem. Jo, na to opravárenství. A teďka tam mají na jedno... Na té Ukrajině to do jisté míry funguje taky, to zase bych je nepodceňoval v tomhle směru, ale musím uznat, že v tom... Tady v tom mají Rusové nesmírně navrch, protože oni tu logistickou oblast mají zvládnutou podstatně lépe. Za prvé tam mají nasazený menší spektrum techniky a ta technika je jejich. Je to jejich technika, mají na ní náhradní díly, mají na ně vycvičené servisáky, vojáci jsou vycvičení v jejím zvládání. A je tam jenom otázka samozřejmě její integrace a efektivního nasazení a ti Rusové se to učí. Oni se to učí a vlastně my jako Západ je učíme bojovat proti nám. A oni se to učí velmi ochotně a rádi a ti lidé, kteří prošli tady těmi boji, tak se vrací do Ruska a vedou výcvikové tábory pro ty odvedence, kteří vlastně nastupují do té armády a teď se připravují, že i Rusko se připravuje na jarní tažení, stejně tak jak ta Ukrajina. A oni samozřejmě vědí už dneska, protože se také poučili, vědí, v jakém stavu ta ukrajinská armáda je a vědí samozřejmě také, jaké síly jsou schopni ti Ukrajinci vlastně zhromáždit. Ne nadarmo má Rusko v poslední době takovou značnou aktivitu právě na těch svých kosmodromech a vypouští jednu družici za druhou vlastně. Takže oni si vytvářejí velice dobrá oka, jak z hlediska sledování terénu, tak z hlediska samozřejmě sledování komunikace, západních letounů, dronů a podobně, které se tady v těchto oblastech pohybují. Čili je to... Rusko je v tomhle směru, co znamená v té oblasti logistiky, je na tom podstatně lépe, protože má daleko stejnorodější výzbroj. Ta výzbroj je efektivní, protože Rusové jsou jedna z mála zemí, která dokáže vyrábět válečnou techniku pro válku. Nikoliv jako operetní vozidla zaměřená na maximální zisk výrobních firem. Protože Česká republika, vlastně ty naše pandury, takzvané, to je možná dobrá technika pro pohraniční vojsko, ale v žádném případě to není vhodná bojová technika. Do války. Do války, to není válečná technika, to jsou operetní vozidla. Ano, jsou vhodná třeba pro boj nebo pro ochranu území České republiky, pro obranu. Jsou vhodná možná pro teritoriální vojsko, ale nejsou vhodná pro armádu, která chce skutečně válčit a myslí to vážně. Oni taky mají problémy, Ukrajinci, já už jsem četl z amerického tisku, kde psali trošku s nadsázkou, Ukrajinci střílí strašně rychle.
Oni střílí 30 tisíc nábojů dělostřeleckých za den a přitom veškeré zbrojní fabriky po Evropě a ve Spojených státech to nestačí vyrábět. A pak jsem se dočetl zase na druhé straně a nevím, jestli to je pravda nebo není, protože každá ta strana si píše pro sebe, že jo? Že Rusové už rozjeli ty fabriky, které měly zakonzervované ty zbrojařské a vyrábějí 170 tisíc těch nábojů nebo těch to denně. Jo, takže proto Ukrajinci mají málo nábojů do těch kanónů, protože prej střílejí strašně rychle. Tak jak no, ono jim nic jiného nezbývá, protože těch cílů, které se tam pohybují na té poměrně široké frontě, je obrovské množství a samozřejmě to tež nezbývá ani Rusům, protože oni používají to dělostřelectvo stále efektivněji. Je fakt, že Rusové už teď nestřílejí tak intenzivně jako dříve. Hmm. Z jednoho prostého důvodu střílí přesněji. Ano, ano. Vtip je v tom, že Rusům se daří, a to je jejich obrovská výhoda, daří se jim velmi efektivně, jsou v poslední době, je to otázka několika posledních měsíců, dalo by se říct, letošního roku, daří se jim eliminovat ukrajinské drony. Tak, to jsem se chtěl zeptat, jak je to s těmi drony. Efektivněji než Ukrajincům ty ruské. Pane Štefec, je fakt, je pravda, že dozává Izrael drony Ukrajině? No. Já jsem četl, že tam jsou... Abych pravdu řekl, nevím. Nečetl jsem o tom, nebo nikde jsem na to zásadně nenarazil. Ale nevylučuju, že Ukrajina se bude snažit nebo snaží získat některé izraelské drony pro účely především průzkumu strategického. Protože je fakt, že Izrael je v tomhle směru špička světová. A je fakt, že česká armáda si hodlá také pořídit izraelské drony. A já věřím, že k tomu, že se to povede, protože tu armádu musíte začít nějak vybavovat efektivně. A právě tohle je jedna z věcí, která se nám může skutečně hodit. Z hlediska obrany a ochrany území České republiky z mnoha různých důvodů. A umožňuje to mimo jiné i pozorování z obrovské vzdálenosti, která je mimo dosah standardních protiletadlových prostředků. I ty drony, které si chceme pořídit my. A pokud by se Ukrajincům podařilo tyto drony koupit, oni je můžou koupit, nemusí koupit od Izraele. Hmm. Můžou je mít jako izraelské, které jim někdo prodá. Ano, překupník. Takže tyto prostředky můžou skutečně se pohybovat ve velké vzdálenosti od fronty a přitom velmi přesně zaměřovat cíle, které se vlastně na té ruské straně objeví a velmi rychle ty informace předávat bojovým jednotkám. Oni ostatně totéž v podstatě už začali praktikovat i Rusové a je to znát na těch výsledcích. Já jsem tady měl včera válečného zpravodaje Milana Zaděláka, který před časem, když to vypuklo, tak byl na obou stranách jako novinář. On tam byl jako televizní štáb mexické televize. On pracuje pro mexickou televizi. Aha. Takže oni ho tam pustili jak Ukrajinci, tak i potom na ten Donbas, když se tam bojovalo. A on tam má spoustu známých na obou stranách teda té fronty. A já jsem se tady, pane Štefec, dočetl, že ukrajinské drony útočí na Krym. Tak jsem si říkal, sakra, tak oni to s tím dobýváním Krymu myslí vážně, ale Milan Zaděláku volal svým známým přímo na Krym a říkají, ano, tam lítají ty ukrajinské drony, ale ani jeden nespata nevyboh, protože všechny do jednoho byly tou proti leteckou obranou sestřeleny, takže dopadaly jenom ty střepy po tom výbuchu. Tak co si máme o tomhletom myslet, když nám říkají, že ty drony lítají i dokonce na území Ruska a bombardujou tam?
Tak takhle, já vím, samozřejmě ono, drony lítají na území Ruska. Když si vezmete to území, které tam je, ať chcete nebo nechcete, je to velice řídce osídlené. Pokud dojde k vypuštění těch dronů z oblasti, někde z oblasti, takhle, ty drony, aby jsme si to vysvětlili, to, co oni používali do teďka, to jsou ty takzvané TU-144 Stryž, což jsou průzkumné letouny, které Ukrajinci v první fázi upravili, které mají poměrně značný dolet, kolem 1000 kilometrů. A Ukrajinci je vybavili moderní vlastně navigací, aby byli schopné letět autonomně. A vybavili je místo průzkumných přístrojů, je vybavili vlastně bojovou hlavici nebo trhavinu. Ano. Takže ty drony letí, oni jsou nadzvukové prakticky, takže letí velmi vysokou rychlostí v poměrně malé výšce a jsou řízeny pomocí GPS signálu. A vlastně samozřejmě ta protivzdušná obrana s tím má určité problémy, protože oni létají, jak říkám, nízko a obtížně se zjišťují, ale zase zachytit se dají, jak tepelná stopa a podobně, takže Rusko určitě používá samozřejmě i těch družicových systémů pro sledování tady této oblasti a to si myslím souvisí právě s těmi družicemi, o kterých jsem mluvil. A protože oni věnují té ochraně Krymu poměrně značnou pozornost, protože vědí, že Ukrajinci se budou snažit tam prostě střílet, stejně tak, jako se budou snažit bombardovat Mariupol, protože Rusko začalo ten Mariupol znovu budovat. Ano, viděl jsem. A oni se budou snažit ho ničit, pochopitelně. Jo? Aby jim jakoby vrátili, jak oni jim ničí jejich zemi a jejich města a podobně. Takže tady zřejmě tohle s tím velmi úzce souvisí a teď se chlubili nedávno Ukrajinci, že vyvinuli vlastní takovýhle prostředek, čili střelu s plochou drahou letu v podstatě, která dosáhne 3000 kilometrů daleko. S tím, že by vlastně téměř s tím dosáhli do Moskvy. Do Moskvy, přesně tak, ano. Ale to je už trošičku někde jinde. A já se osobně domnívám, že možná něco takového vyvíjejí, ale nemyslím si, že by to bylo v oblasti už dokončeného vývoje, protože něco vyvinout takového trvá určitou dobu a samozřejmě, ačkoliv nepodceňuju kapacity, vědecké kapacity Ukrajiny, tak a pomoc, zejména pomoc ze západu, jsou tady obrovské problémy, právě s integrací, s vytvářením dodavatelských řetězců, výrobních a dodavatelských řetězců, které lze poměrně snadno zlikvidovat. To znamená, když víte, že máte klíčového dodavatele hlavic, výbušnin, tak prostě, anebo dva rezervní, tak je zničíte. Jo, a tím pádem zničíte tady i možnost ty drony vyrábět a používat. Čili ano, možná, jo. Vím, že použili ty Stryže. Že je použili, ostatně jeden z nich spadl svého času v Chorvatsku. Ano, vím o tom, četl jsem. Pane Štefec, máme 20. hodinu, my si teď dáme 4 hodinky přestávku na napítí, na kafe, na čaj a potom ve 4:15 budeme zase pokračovat, ano? Ano. A doufám, že už bouřka odezněla. No, u nás teda odezněla. Zatím je tady klid. A vyvážení, přátelé, můžete psát zatím SMSky na telefon 731-720-756. Já se potom ještě na jednu otázku zeptám odsud ze studia pana Števce a potom už se budeme věnovat vám. Takže, pane Števče, já vám přeju, ať se vám po přestávce líbí písničky. Zůstaňte připojen, prosím. Zatím naslyšenou. Naslyšenou. Je po přestávce a já volám pana Jaroslava Števce. Mám tady odsud ze studia ještě jednu zásadní otázku. Jsme toho probrali hodně, ale ta nejzůležitější otázka. Podle vašeho, vy jste odborník, podle vašeho názoru, má v dohledné době to nesmyslné zabíjení nějaký konec, nebo to bude
dlouhý konflikt, opotřebovávací válka. Asi takhle. Z mého pohledu ten konec může přijít relativně rychle. Může to být způsobeno především kolapsem na ukrajinské straně, kde ta ukrajinská strana se tomu kolapsu reálně a regulérně blíží. Může to být způsobeno určitým kolapsem na západě, ať politickým nebo ekonomickým. A nebo to může být způsobeno tím, že Rusko tu válku začne brát opravdu vážně. A to je riziko pro všechny zúčastněné strany. Ono to ostatně naznačuje i to rozmístění ruských taktických a operačních jaderných zbraní, plánované rozmístění v Bělorusku. Ano, ano. A Poláci... Což je i varování vůči Polsku. Přesně, ano. A samozřejmě to i varování ve smyslu dejte ruce pryč od Kaliningradu. Hmm. Ano, Kaliningrad tam je taky ohrožený. Já jsem slyšel Vladimíra Putina, který řekl, že pokud by spadla jedna bomba na Moskvu, takže potom Ukrajinu srovná se zemí, nebo že ji vymaže z mapy, nebo takového něco tam řekl. Myslíte si, že to myslel vážně, nebo to bylo jenom takové obvyklé strašení? Takhle, na rovinu. Pro Rusko by není zásadním problémem v podstatě několika málo údery kompletně zničit celé ukrajinské vedení současné. Hmm. To znamená zlikvidovat prezidenta Zelenského, to znamená konkrétními údery, cílenými údery na konkrétní objekty v Kyjevě, jeho okolí a tak dále. To znamená, tohle není problém. A oni vědí to Ukrajinci, vědí to Američani, vědí to Rusové, ale zatím k tomu nesáhli. Ano. Z mnoha různých důvodů. Protože ze Zelenského by udělali symbol a učedníka z té jeho party pro celou západní Ukrajinu. Oni jsou si toho vědomi, samozřejmě i Zelenský to ví. A pochopitelně je tam základní problém i ten, že vlastně tu válku si nikdo nepřeje dneska. Ačkoliv politici, jak v Evropě, tak ve Spojených státech vyjadřují neustále jako takovou bojechtivost a hurá na Rusa tahneme a podobně. V reálném životě já si myslím, že naprostá většina lidí, kteří začínají vidět ty obrovské ekonomické problémy, tady vidíme, jak obrovský nárůst cen i u nás v České republice. Ano. Ta snaha nacpat lidi do důchodu v 68 letech, což je naprosto šílené, protože já sám vím, že v 68 letech nebo po 65 a 60 je člověk opotřebovaný, ano. Už prostě ztrácí fyzické i psychické jako schopnosti. A do značné míry tohle je přeci, kdo bude zaměstnávat 67-leté lidi. Tady se mluví se, ano, připravuje se odchod do důchodu v 68 letech, Francouzi se bíjí kvůli 64. Mm. Zajímalo by mě, jaký je věk odchodu do důchodu na Ukrajině. Když my, naši důchodci, musí chodit, naši lidé v České republice musí se připravovat na to, že budou chodit do důchodu v 68 letech, pokud budou vůbec vypláceny důchody, to je další věc. A přitom na druhé straně, na Ukrajině, nevím, co se tam děje s těmi to, jak to tam vypadá. Taky to nevím. Opravdu nevím, taky ale nevím. Slyšel jsem, že, že tam je věk odchodu do důchodu podstatně nižší. Hmm, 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 hmm. Takže tady na jedné straně samozřejmě my si uvědomujeme, respektive Česká republika do toho dává, případně její politici do toho dávají všechno v uvozovkách, ale myslím si, že lidi to přestane bavit poměrně brzo. A to též bude platit pro lidi v ostatních zemích, protože i v Německu to přestává lidi bavit. Přestává to bavit lidi ve Francii. Přestává to bavit lidi ve spoustě ostatních zemí, včetně Polska, jehož retorika politická je silně válečnická, ale je fakt naprosto objektivně, to je realita. To mám i vlastně odposlouchané od lidí, protože se bavím i s Poláky, mám tam spoustu přátel, protože často zajíždím do pohraničí na Trojmezí nahoru, do severních Čech, takže oni mají zásadní výhrady proti pomoci Ukrajině,
Už z jednoho prostého důvodu. Tam oni nepřekousli to, co se dělo na začátku druhé světové války. Ano, ano. A my bychom to hypoteticky taky neměli překousnout, přestože Poláci byli spojenci, tak se o tom moc nemluvilo. Mm-hmm. Ale tam došlo i k vyvraždění obrovského množství volyňských Čechů. Ano, ano. Ze strany Ukrajinců. Ano, došlo. Takže my tady ty historické paralely a ty historické křivdy, oni vyplouvají na povrch, lidé o nich mluví, ví se o nich a samozřejmě ptáme se proč, protože samozřejmě došlo tady k útoku na Ukrajinu z konkrétních historických příčin, došlo tam ke vstupu ruské armády. Ono jakýkoliv vstup jakékoliv armády na jakékoliv území sebou nese velmi významné jak domácí, tak zahraniční konsekvence, což si ostatně pamatujeme z roku 68. Ano, přesně. Ale ve skutečnosti, nebo ne ve skutečnosti, ale prostě třeba vidět i ty historické souvislosti, které s tím souvisí. Takže ono zdaleka ne všechno je tak jednoduché, jak se to vykládá z hlediska aktuálně platné propagandy a politického názoru. Tak, jdeme na otázky, ať se dostane i na posluchače. Mám tady první SMSku. Dobrý večer, pánové, dnes opět skvělý pořad. Za což díky. Na pana Števce mám dotaz. Co si myslí o Angličanech i z hlediska druhé světové války, kdy Churchill žebral o vojenskou pomoc USA a na nás se vykašlali. No a dnes klidně obětují státy závisle na obilí z Ukrajiny. Pěkný večer, Mirek Vaněk. Tak, já... Abych pravdu řekl, nevím úplně přesně, na co je teda podstatou té otázky. Protože samozřejmě chápu, že ty dodávky, které vlastně dneska jsou, protože Rusko kývlo na prodloužení toho takzvaného té dohody o obilí, tuším, že 30 dní, ačkoliv na západě se to deklarovalo jako 60 dní, ale ve skutečnosti se tam ta dohoda podepsala na dalších 30 dní, což znamená, teď nevím, měla by končit někdy relativně brzo. Britové, oni u těch Američanů moc nežebrali, tam vlastně tím posílali výzbroj na základě nějakých dohod, které tam byla, to byla ta smlouva o půjčce a pronájmu, kterou použili potom i vůči tehdejšímu Sovětskému svazu. Jako, já úplně přesně nerozumím té otázce. No to v podstatě, že měl pán na mysli zřejmě postoj Neville Chamberlaina a tím pádem Velké Británie v Mnichově 38. roce. No to bych ani neřekl, tam to spíš bylo z hlediska toho válečného zásobování, protože se mluvilo o Churchillovi, ne o Chamberlainovi. Mm. No jistě, takže ještě se podíváme. Churchill žebral o vojenskou pomoc USA, na nás se vykašlali. Tak ono, možná to pán myslel tak, že my jsme nakonec museli za naše vojáky bojující na straně většinou v RAF, ale nejenom to, i pozemní vojsko, třeba u Tobruku, tak my jsme museli Velké Británii zaplatit za poslední kaničku části našeho zlatého pokladu, který jsme před Němci deponovali do Velké Británie. No, to bylo trošku složitější tohle, protože londýnská vláda víceméně trvala na tom, že se vytvoří vlastně československé jednotky, proto vznikaly československé letecké jednotky i pozemní v Británii, které se potom zúčastňovaly jak těch bojových operací letců, tak ale i v rámci pozemního vojska. A vlastně tyhle jednotky byly součástí potenciální budoucí československé armády a nebyly součástí britské armády. Třeba polští piloti a polští vojáci sloužili v britské armádě. Mm. Zatímco my jsme měli svoje vlastní jednotky a existovala tam smlouva o tom, že Británie nás vojensky vybaví.
A my jsme samozřejmě se zavázali za to zaplatit, takže ono to není tak úplně, že si nechali zaplatit každou kaničku, nechali si, ale bylo to samozřejmě na základě konkrétních smluv. A na základě toho, že my jsme měli vlastní vojsko vlastně na západě. A já tomu rozumím, samozřejmě, ono o tom, mluví se o tom různě, ale zas tak úplně jednoduché to není, že jo, jak se to prezentuje někdy, ať jedna strana nebo druhá strana. Podstatné je tohle. A no, jasně, Britové žebrali u Američanů, na nás se vykašlali. Já nevím, fakt nevím přesně, nedokážu odpovědět. Mohl by to možná upřesnit. Jdeme na další, je jich tady hodně. Je jich tady hodně, jdeme na další otázku. Dobrý večer, pane Štefec a pane Kapale. Co říkáte na pondělní odmítnutí nezávislého vyšetřování poškození plynovodu Nord Stream Radou bezpečnosti OSN? Dále si myslím, že debatou o navýšení platu učitelů v době, kdy se bere důchodcům, dochází k úspěšnému rozvratu společnosti opozice. Učitelů a jejich práce si velice moc vážím, ale nevím, proč učitelé stávkovali 28. března, v den narození Jana Amose Komenského, když v jeho době učitelé nebyli moc bohatí lidé. Myslím si, že se jejich stávkování může obrátit proti ním, píše Tomáš Vysočiny. Mě by ale spíš zajímalo, tady se nebudeme bavit o učitelích teď, ale o tom Nord Streamu, já jsem se dočetl, a zase to vyšlo od někud, myslím, že z Británie, že prý za tím Nord Streamem mohou být Ukrajinci, protože tam našli nějakou jachtu, kde byli ukrajinští obyvatelé nebo národnost Ukrajinci, tak že by to prý mohli udělat ten Nord Stream, ty výbuchy, Ukrajinci. Tak co říkáte na to, že ta OSN odmítlo nezávislé vyšetřování? Ono to samotné odmítnutí toho vyšetřování, to byla Rada bezpečnosti. Rada bezpečnosti, ano. To odmítnutí toho nezávislého vyšetřování samo o sobě ukazuje jednoznačně na toho, kdo to vyhodil do vzduchu. Ano. Takže tady není co řešit vůbec. A vzpomeňme si jenom, za co byla po 46 dnech odejita premiérka Velké Británie paní Trasová. Bylo to za jednu SMS-ku panu Bidenovi těsně po výbuchu Nord Streamu, je to hotové. A šla. No, tak ona šla z mnoha různých dalších důvodů, ale tohle mohla být jedna z třešníček na dortu, ano, samozřejmě. Tady víceméně ta pohádka o těch ukrajinských mstitelích, se kterými ukrajinská vláda nemá nic společného, de facto se od toho distancovala, to už je moc opravdu i podle mě na západní státy. Všimněte si, že to nikdo neřeší formálně. Sice Němci vyšetřují, protože našli jachtu, na které byly výbušniny, na rovinu. Tohle nemá šanci soukromý subjekt v těchto vodách, které jsou přísně sledované ze všech stran, nemá šanci tohleto vůbec zrealizovat. Je to jasné. Bez šance. Absolutně. Je to jasné. Takže tady nějaká soukromá akce Zora Mstitele ve stylu nějakého, já nevím, kapitána Ameriky v ukrajinské, zabaleného v ukrajinské vlajce, je naprosto nesmyslná. Jdeme dál, a to je zajímavá otázka. Dobrý den, na internetu se objevila videa, kde Rusové vyskladňují stovky, možná tisíce kusů tanku T-55, což je tank z roku 1955. Je několik hypotéz. Buď to chtějí Rusové tyto tanky vybavit reaktivním pancířem a termovizí, anebo je chtějí použít jako dělostřelecké systémy, anebo pro trénink. Co na to, pan Štefec? Jiná videa ukazují záběry z boje, kde Ukrajinci údajně používají plynové granáty s kyanidem. Existují takové granáty? Popřípadě víte o tom něco? Ptá se Jiří, posluchač Jiří. Tak k těm T-55-kám. T-55-ka byl vynikající tank. Z hlediska pohyblivosti, hmotnosti,
průjezdnosti terénem, i dělostřelec, z hlediska dělostřeleckého má 100 mm drážkovaný kanon, který sice nestačí na pancíř moderních tanků, ale je naprosto dostačující proti obrněným vozidlům a jako dělostřelecká zbraň. On totiž byl daleko více koncipován jako dělostřelecký systém, než jako systém pro boj s tanky, který se objevil vlastně od těch tanků zhruba T-62 a dalších. To znamená ty hlavně hladké hlavně, ze kterých se střílela munice, stabilizovaná křidelky. Takže navíc je pro ně obrovské množství munice a jak se ukazuje z vedení války na Ukrajině, jedna z hlavních úloh tanku na Ukrajině je právě dělostřelecká. A tady jsou ty 100 mm ráže postačující na to ničení těch relativně malých bodových cílů. Navíc i ty zaměřovače, které tam jsou postavené na tu střelbu, na tu nepřímou střelbu, částečně také, a na přímou střelbu. A je to relativně velice dobře opanceřované vozidlo, které pokud se mu, protože zkušenosti s přidáváním, s modernizací těch tanků, Rusové mají spoustu, protože T-55 do dneška používá spousta armád v Africe například. Osobně bych se ani moc nedivil, kdyby to bylo něco, co jde do Afriky z nějakého důvodu, ale spíše si myslím, že je použijí, s velkou pravděpodobností je použijí pro trénink, to je první věc, protože můžou na nich ty lidé nejdřív se musí vycvičit ty osádky, a potom je použijí, nasadí je konkrétním způsobem, který podle mě mají už připravený, nasadí je konkrétním způsobem pro ničení, pro pronikání přes ukrajinskou obranu. Navíc jich mají naskladněné a zakonzervované velké množství, to je pravda. A můžou je tímhle způsobem použít, jako dělostřelecké systémy. Ta pravděpodobnost použití, to bylo první, co mě napadlo, když jsem viděl ty snímky, protože vím, že se skutečně objevili, viděl jsem je také. To bylo první, co mě napadlo. Ty granáty s kyanidem. Kyanid má je dost možné a je velmi pravděpodobné, že existují konkrétní záběry, že Ukrajinci jednu chvilku skutečně používali granáty, respektive zhazovali z dronu granáty s chemickou municí. Ale myslím, předpokládám, že už s tím skončili. Z mnoha různých důvodů, jednak tam bylo pravděpodobně velmi rázné pokárání ze zahraničí. Jednu dobu, jestli jste to postřehli, i u nás se objevilo, že Rusku se, jestli použijou chemické zbraně. Jo? Ale jak se ukázalo, oni začali používat Ukrajinci. Používali je právě tady v těch granátech, které zhazovali, ale používali je jenom velice krátce, ačkoliv toho měli připraveno hodně, tak podle všeho jim to ze zahraničí zatrhli, protože tohle už je skutečně těžce za hranou. Ano, ano, ano. A tohle už je skutečně mimo jakýkoliv pravidla vedení války a tak dále, použití chemických zbraní je zakázáno mezinárodními konvencemi. A oni Ukrajinci velmi dobře vědí, proč brání pracovníkům právě toho soudu v Hágu, který na Putina vydal zatýkač, proč brání pracovníkům této instituce v práci na jejich straně. Oni zdaleka nejsou takový andělé, jaké je naše strana vydává. To je pravda, no tak jdeme dál. Dobrý večer. Ako vidíte situaci okolo Avdijevky? Ruské zdroje uvádzají, že už je v polovičnom obklučený polukolco. Aký strategický význam má toto město v Doněcké ľudové republike, respektive v oblasti? Ptá se posluchač Filip ze Slovenska. No tak strategický význam samozřejmě má podobný jako Bachmut. Je to vlastně věc takové té cti toho Zelenského, aby nepouštěl tyto oblasti, tyto vesnice, tyto boje, takovéhle boje, kde skutečně padlo obrovské množství lidí. A vtip je v jedné věci, pokud jemu se to nepodaří udržet ukrajinské straně,
tak to začne vadit, a ono to už vadí teď, začne to vadit ukrajinským generálům. A Zelenský si uvědomuje, že v té armádě vzrůstá, přestože je tam snaha samozřejmě to neskutečným způsobem potlačovat tvrdě, velmi tvrdě. Takže narůstá nespokojenost se způsobem, jakým vlastně přistupuje politické vedení Ukrajiny k lidem, k Ukrajincům a k lidem, které posílá tady do těch beznadějných bojů, protože ta Ukrajina skutečně nemůže vyhrát tuhle válku. Z mnoha různých důvodů, bez ohledu na obrovské dotace zbraní ze západu a podobně, je to především personální záležitost. Ukrajina nemá, nebude mít lidi, kteří by byli schopni tu válku vést, a naprosto na rovinu, nebude tolik západních vojáků ochotných bojovat na té Ukrajině, aby nahradili ty personální ztráty, které vznikly Ukrajině odchodem obrovského množství lidí do zahraničí. Dneska se naprosto otevřeně mluví o tom, že se budou provádět v zahraničí nucené odvody těch lidí, kteří utekli před válkou, a budou se posílat zpátky do Ukrajiny. Mluvilo se o tom ostatně i u nás, i v České republice, a ne nadarmo tady vznikají výcviková střediska a objevily se v médiích, mainstreamu se objevila nabídka Ukrajiny, že sem pošle mobilní pracoviště, která budou pomáhat vyřizovat Ukrajincům doklady. Velmi dobře si dovedu představit, jaká mobilní pracoviště to jsou. Dneska jsem se dočetl, že Senát schválil vyslání našich vojenských policistů na Ukrajinu, aby vyšetřovali válečné zločiny, ale ještě to musí schválit i sněmovna. Bylo napsáno. Které strany? Neříkali, které strany? Neříkali, jenom na Ukrajinu, aby vyšetřovali válečné zločiny. Právě tam to bylo napsáno takhle, jak jsem to říkal. Já jsem se taky pídil potom, které strany budou vyšetřovat ty válečné zločiny. To tam nebylo uvedeno. Správně by měli vyšetřovat zločiny, které se staly s obou stran. Ale obou stran, to protože Česká republika sice podporuje Ukrajinu, ale na druhou stranu existují mezinárodní smlouvy, mezinárodní zákony, a Česká republika by je měla ctít. Stejně tak, jako se snaží ten soud v Hágu do jisté míry vyšetřovat i informace, které má o ukrajinských válečných zločinech, které reálně existují, ale nebylo jim to umožněno. Takže skutečně ty zločiny jsou tutově se páchají na obou stranách, a jenže naše strana o nich, jako Česká republika, tady se o tom nemluví jako o provaze v domě oběšencově. Ano. Jdeme dál. Vážení, Rusové údajně zničili velící centrum i s generály NATO. Víte o tom více? A Severní Korea navídla údajně Rusům až 1 000 000 vojáků. A co Čína? A za třetí, Slovensko porušilo smlouvu o migách tím, že jim byly darovány a nesměli opustit Slovensko. A používají vůbec Rusové letectvo jako v Sýrii? Děkuji za odpověď, Vašek. Tak, tam toho bylo povícero. Čili takže začneme první, začátku, čím to tam, ano. První byla ta otázka, bylo to víc otázek, jestli víme o tom, že tam bylo zničeno velení nějaké, včetně generálů NATO, já jsem to také četl, že tam byli nějací, že se tam trefili do nějakého velícího centra, jedné části fronty. Ona, si musíme uvědomit, že ta fronta má přes 1 000 km. Je to ohromná plocha. Ano. Tam je jedna zajímavá věc. Samozřejmě ví se o tom, že Rusové použili mimořádně asi 6 raket vlastně těch hyperzvukových, které zasáhly konkrétní cíle. Ano. Prakticky nikde se na naší straně neobjevilo, kolik raket, co bylo zasaženo. Ale to, že okamžitě druhý den po útoku byla obrovská porada, bylo vlastně celé vedení politické, něco řešilo na ambasádě Spojených států v Kyjevě, ta porada tam zcela jednoznačně proběhla, to bylo i v médiích, vlastně informace i v médiích ukrajinských, takže je velmi pravděpodobné,
že došlo ke zničení něčeho, co mělo obrovský význam jak pro Spojené státy, tak pro Ukrajinu. Těžko říct, co to bylo. Hmm. Protože oficiální informace se neobjevily ani na ruské straně, což chápu, protože odhalování svých zdrojů informací a podobně není v plánu žádné ze stran, které nějakým způsobem jsou ve válečném konfliktu. Ale myslím si, že to bude mít stejně dalekosáhlé dopady jako to utopení toho letounu, toho amerického dronu Reaperu, který skončil v moři a kterému Rusové dali jasně najevo, když jsme řekli, že tady lítat nebudete, tak tu prostě lítat nebudete. Hmm. Jo. No, Američané se mohli zbláznit, je to tak. Další dotaz byl, že Korea nabídla až 1 000 000 vojáků, to jsem také četl. A dokonce ale tomu nevěřím osobně. Z jednoho prostého důvodu, Korea ty vojáky sama potřebuje k tomu, aby tam udržovala rovnováhu vojenskou a nebudou riskovat to, že dojde k útoku z Jižní Koreji v okamžiku, kdy Koreji budou ti vojáci chybět, severní. Takže osobně tomu nevěřím. Tak třetí bylo o Slovensku, to už jsme se bavili o těch migách, tak to nebudeme, ale tam byla ještě jedna podotázka, jestli vůbec Rusové používají letectvo jako v Sýrii. Používají ho jinak trochu. Tam došlo, jak jsem říkal, tam na Ukrajině došlo k obrovským změnám v taktice použití mnoha druhů vojsk, včetně letectva. To znamená, že dneska se používají údery z velké dálky letecké, pokud se používají přímé údery třeba prostřednictvím vrtulníku proti obrněným cílům, tak většinou jsou to cíle, které jsou za přesunu na pohybu, vrtulníky přiletí, odpálí rakety a zmizí velmi rychle, čili tady nejsou žádné ataky, žádné obrovské pronikání velkých skupin vrtulníků, které někde vybojují nějaký prostor a vysadí tam výsadky, to tam není. Jinak samozřejmě bombardování v Sýrii, to jsme viděli všichni, ale tady se Rusové přece jen mají respekt z té ukrajinské protivzdušné obrany, která sice s velkými výhradami, ale přece jen stále funguje a samozřejmě je dotovaná různými zbraňovými prvky ze zahraničí. A takže oni používají spíše zbraně, které odpalují z větší dálky. Ať už to jsou ty střely s plochou drahou letu, jako je právě třeba ten Kinžal. No, teď mě to vypadlo. AK-103. Takže používají tyto střely a různé další typy nebo drony. Ale používají třeba dneska už i klouzavé pumy, podobně jako měli Američani, protože tady měli třeba technologickou slabinu. Hmm. Ano, ty pumy dlouho neměli, používali klasické pumy, ale tady se ukázalo, že to bombardování, které používali v Sýrii, tady nebude fungovat. Takže to znamená přímý let nad cílem a odbombardování neřízenými pumami. Ano, může to fungovat, ale musí to být v prostředí, kde nefunguje tak úplně dobře protivzdušná obrana, což tady nefunguje, takže oni vypouštějí rakety z velké dálky a nebo klouzavé pumy až ze vzdálenosti kolem 40 kilometrů, které jsou naváděny poměrně jednoduchou GPS-kou a velice přesně se dostanou na to místo, kde má, jsou to ty 15 1,5-tunové pumy, které vlastně oni k ním přidělali křídelka a používají jako inteligentní munici. Takže ano, změnila se výrazně taktika použití letectva proti Sýrii. Mám tady další dotaz. Zdravím, trochu to odlehčím. Neví pan Štefec, zda k západním tankům dodává NATO Banderistánu i kvalitní lopaty a v dostatečném množství? Internet baví záběry polské roty leopardů, co sjela ze silnice do zmoklého pole a posádky je tam lopatami a rýči marně vykopávají. Pole v Banderistánu jsou o dost náročnější a budou až do léta. V těch mohou západní tanky tvořit nehybné cíle pro kornety. Souhlasíte?
Jirka z Pardubic. Já ještě dodám Jirkovi z Pardubic. Já jsem viděl záběr, jak leopard jel po zasněženém kopci a nevyjel to, vždycky se sklouznul zpátky. A pak tam měl nějaký ruský tank, já ty označení neznám, já to ani nepoznám, a ten to vyjel. Takže to jenom podporuje to, co jste říkal, že mají ty ruský tanky, mají lepší průchodnost a jsou na to, na ten terén dělaný víc než ty americké nebo německé tanky. Tady se jenom Leopard 2. A takže co říkáte na tohleto, jestli tam vůbec budou moct takhle fungovat v tom bahně? No, realita je taková, že už za druhé světové války se projevil obrovský, a to bylo v létě, obrovský problém s tanky Ferdinand, nebo se samohybnými děly Ferdinand, která byla velmi těžká, byly to samohybná děla, takže byla velmi těžká a zapadala v tom terénu velmi problematicky, se pohybovala, i když byl suchý. A tentýž problém samozřejmě měly tygry, které byly velice těžké a velmi těžko se s nimi manipulovalo při jakékoliv poruše nebo zapadnutí. Tenhle problém bude právě existovat i u těch západních tanků, které jsou podstatně těžší a podstatně hůře manipulovatelné než ruské tanky. Ty jsou lehčí řádově o někdy i o desítky tun ve srovnání a nejsou více zranitelné kvůli tomu. Oni jsou velice dobře vybavené právě jak pasivní, tak dneska už i aktivní ochranou. A kromě toho se začíná mluvit i o tom, že Rusko se chystá nasadit na Ukrajině skutečně moderní systémy, protože pokud vím, tak tam nasadili už ty nové obrněné transportéry, které jsou na podvozku armaty a údajně se tam chystají nasadit i armaty v množství více než malém. Takže ano, ta převaha těch tanků, které vzešly z té sovětské a dneska ruské vojenské školy, tankové školy, bude především v daleko lepší průchodivosti terénem, ve větší rychlosti a také ve schopnosti těch vojáků ten terén zvládat, protože ho znají. Ano. Zatímco ty západní tanky budou mít obrovskou nevýhodu právě v té vysoké hmotnosti. Tak jdeme dál. Tady to není otázka, jenom informace. Děkujem za ní. A zase jsme vypadli. Tak zkusíme obnovit vysílání. Tak nám tady všechno běží, takže vypadá nám pan... A už... Už se slyšíme zase? Už se slyšíme, nějak to vypadlo, ale nebylo to u mě tentokrát. Rozhodně. Tak to bylo asi na trase, protože nám to tady taky jede, já tady mám na to ukazatele. Pane Štefec, poslouchejte dobře. Dobrý večer, pánové. Informace ze zdroje Finance.cz z 21.4.2022. Ukrajina je na tom podobně jako Rusko. Střední délka života u mužů činila v roce 2019 68 let. A u žen 77,8 let. Na Ukrajině platí věk do odchodu do penze 60 let pro muže a 55 let pro ženy, píše Tomáš z Vysočiny. Takže ta informace, jak jsme se bavili, že nevíme, tak teď už to víme. Děkujeme, Tomáši. Teď už to víme, děkujeme. Já jsem také nevěděl, ale věděl jsem, že je podstatně nižší než u nás. Ano, přesně tak. Takže my jdeme na další dotaz. Dobrý večer, pánové. Zelenský je na návštěvě v Rakousku. Před jeho tradičním výlevem, jak Ukrajina trpí, slyšíme se? Rakouští poslanci se zvedli a opustili sál. Slyším, ano, vypadlo to zase. Takže tady píše Petr z Olomouce, že Zelenský je na návštěvě v Rakousku a před jeho tradičním výlevem, jak USA trpí, starší rakouští poslanci se zvedli a opustili sál. Bravo, píše Petr z Olomouce. Tak to jsem neviděl.
No ono to víceméně souvisí s tím, ta informace, já samozřejmě to nevím, neviděl jsem, ale ta, odpovídá to i tomu, jakým způsobem začínají politici reagovat na tu situaci, která začíná být neúnosná pro občany jejich zemí, kteří jsou zároveň voliči. Takže si myslím, že i ta politická vůle za každou cenu pomáhat Ukrajině v té Evropě výrazně, v poměrně rychle začne velmi výrazně klesat. A to předpokládám i v České republice, protože i současná parta si zřejmě uvědomí, že u moci s velkou pravděpodobností nezůstane, pokud bude takhle pokračovat. A pokud bude takhle pokračovat, tak rozhodně ne celé volební období. Tak otázka. Posílá nám to posluchač Josef. Je vůbec Zelenský v Kyjevě anebo se schovává někde v Polsku? Nevíte? Těžko říct, ale takhle, já si myslím, že je v Kyjevě. Ale na druhou stranu také vím, že není to tak dlouho, kdy to proběhlo i oficiálními médii, kdy Zelenského kompletně naskenovali na to, aby mohli generovat vlastně jeho třírozměrné obrazy, kdekoliv si vzpomenou. Takže předpokládám, ano, že Zelenský je v Kyjevě, ale rozhodně ne pořád. No, takže jdeme na další. Tady západní tanky mají gumové vložky pásů a nemají třeba na ledu, sněhu a blátě záběr proti ruským pásům s ocelovými žebry, které ten záběr mají. Dělalo to problémy třeba už na Šermanech za druhé světové války, ale Západ se prostě nepoučil. Tam píše posluchač, který se tady nepodepsal. No, o těch gumových polštářích vím. Ono to je, vlastně ten hlavní důvod je ten, aby nepoškozovali vozovky, protože pokud se pohybují po vozovkách na západních zemích, tak oni tam samozřejmě ty vozovky se snažili poškozovat, nepoškozovat a ty gumové polštáře umožňují daleko také měkčí jízdu toho tanku, ale v terénu to je skutečně obrovský problém. A ukazuje se právě na těch některých záběrech, které jsou z těch zimních cvičení, třeba i z tanky Abrams, tak se ukazuje, že ty pásy nejsou optimální do toho terénu. No, do standardního evropského terénu, zejména zimního, tyto tanky rozhodně nejsou vhodné. A není to taky tak. Já jsem četl, pane Štefec, takový článek, kde se psalo, že a většina americké této obrněné techniky je převážně konstruovaná na poušť a nikoliv na tu rasputicu ukrajinskou a ruskou. Tak na poušť, oni nejsou určitě konstruované jenom na poušť, to zase bych americké konstruktory podceňoval, ale je konstruována především na vysokou cenu a na složitou logistiku, která přináší těm firmám největší zisk. Jasně, ano. A ty podmínky na Ukrajině, na těch obrovských plochách a na obrovských plochách Ruska případně, jsou radikálně odlišné od čehokoliv, s čím se dosud americká armáda kdekoliv ve světě setkala. A nejen americká, ale svým způsobem i německá, protože Němci se nepoučili z té druhé světové války a dělají pořád tu samou chybu. To znamená, konstruují velmi složité, byť mnohdy technologicky precizní, ale konstrukčně složité a poruchové systémy, což mimo jiné ukázalo nedávné cvičení s těmi nejnovějšími obrněnci německé armády Puma, které mimo jiné nabízely i České republice, České armádě, kde z 18 obrněnců, které zahájili to cvičení, které mělo být jako prezentační a mělo prokázat jejich schopnost fungovat v rámci německé armády, z 18 nedokončil to cvičení ani jeden a německá armáda pozastavila jejich nákup. Já no, o tom jsem taky něco četl. Zeptám se ale ještě na další věc, tady osud ze studia. Jak ono to je v této, říkám, v této válce s tím nasazováním
těch pěchot, těch vojáků. Já jsem viděl mnohé záběry, kde jak z ukrajinské, ale taky z ruské strany, protože se koukám na obě dvě ty strany, tam není problém se dostat na ten internet, tak oni tam chodí normálně, mně to připadá, jako že se ani nekrajou. Oni chodí po lese, najednou potom tam zalehnou a střílej a pak se zase zvedne a jde. Jak to je nějaká podivná válka? Já jsem to z druhé světové války z těch záběrů, tak jsem to viděl úplně jinak než tady. Ono to není o moc odlišné. Problém je v tom, že tady jsou vlastně ta postavení obraná jak na jedné, tak na druhé straně budována v těch pásech lesních, které oddělují ty pole, ta pole. Ano, ano. A nebo i v lesích, doslova do písmene. A jsou to vlastně, je to budováno tam, kde jsou poblíž cest samozřejmě. Takže ty jednotky, které zjistí toho protivníka někde konkrétně, tak samozřejmě nejdřív tam proběhne palebné umlčení pomocí dělostřelectva. A potom tam pronikají menší skupiny těch bojovníků, které napadají ta konkrétní místa. Čili tady to nefunguje. Zase, já už jsem o tom mluvil. Tady nefunguje ta ofenzíva 100 mužů vlevo, nebo 1000 mužů vlevo, milion mužů vlevo, milion vpravo, dva tanky prostředkem. Tady pronikají malé skupiny bojovníků, které ničí opevněná místa, tak, aby vlastně celý ten sled, včetně té bojové techniky obrněné a pro mě se mohl někam posunout. Takže je to skutečně v tom smyslu, že oni se musí dostat nejprve na dohled, na přímý dohled těch vojáků, kteří tam někde jsou, přežili tu dělostřeleckou palbu a podobně. Když se dostanou, oni samozřejmě všichni mají neprůstřelné vesty dneska. Mají balistické helmy, neprůstřelné vesty, balistické, často i balistické štíty, je to vidět na těch vojácích. Ano, je. Mají už je i na té ukrajinské straně. Takže on ten zásah samozřejmě tvrdý třeba, ale ten dobrý balistický panel to vydrží na tu větší dálku. Takže oni se začnou krýt teprve v okamžiku, kdy tam dojde k nějakému zásahu, vidí střelbu, pak se začnou krýt, ale musí se co nejdříve, co nejrychleji dostat k tomu místu, kde ti vojáci se brání, kde jsou připraveni se bránit a tam teprve vlastně dojdou na ten vlastní střetný boj, kdy se vede palba a používají se ruční granáty. Což tady je dotaz od posluchače Zdenka. Dobrý večer. Co si myslíte o těch takzvaných motýlích minách, které rozhazovali Ukrajinci na Donbasu před školami a na chodníky a bylo tam spoustu obětí mezi dětmi? Nejsou to zakázané zbraně jako nášlapné miny? Tohle jsou zakázané zbraně, samozřejmě. A zejména proti civilnímu obyvatelstvu, tam to bylo používané vlastně v té oblasti, kde bylo normálně civilní obyvatelstvo, nebyly tam vojenské cíle, tak pokud to skutečně bylo tak, jak víme, že to zřejmě bylo, to znamená, bylo to použito s tím cílem, aby tam vlastně poškodili co nejvíce a vrosili strach mezi tím civilním obyvatelstvem a způsobili konkrétní oběti, tak je to v podstatě válečný zločin. Já jsem to viděl na videu, to byla normální ulice, silnice asfaltová a oni tam byli ti vojáci a to byli ale ty do Donbaští nějaký ti dobrovolníci, nebo jestli to měli... No, zkrátka, domobranci. Prosím? Domobranci. Domobranci. A oni to dělali třeba tak, že jeden se snažil to trefit, tuhletu minu malou a pak tam na ně házeli gumy. Pneumatiky. A on, když tam, já viděl jsem video, jak on tam hodil, trefil se tou pneumatikou na tu minu a ono to vybouchlo a normálně ta pneumatika se rozprskla. No jistě, tak to má poměrně velmi značný ekvivalent, výbušný a rozhodně to je schopné utrhat ruce, nohy a podobně. No právě. Hrozný. Takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Pane Števče, já vám moc krát děkuju, že jste si na nás udělal čas, opět výborný pořad s mnoha informacemi, které jsme my normální smrtelníci nevěděli a neznali.
Takže já vám přeju, ať se vám ve všem daří, hlavně hodně zdraví. A zase se za nějaký čas ozvu, jo? Dobře, také přeji hezký večer všem posluchačům i vám a budu se těšit na slyšenou. Takže dobrou noc a děkujem. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání se skvělým panem vojenským odborníkem Jaroslavem Števcem. Já se s vámi pro dnešek loučím, zítra nevysíláme, jak víte, ze studia Beta, takže se můžete těšit na studio Berlín Zdenka Chytry. Ode mne to je všechno, já se s vámi taky loučím a přeju vám krásnou, klidnou, dobrou noc.